Berno? Tak asi 800 stovek to stálo, jako to dezinfekce a doplnění. Tohle to jsme zkoušeli, to ložisko, abys to ložisko dostal na tu vidličku, tak ta vidlička musí úplně vykložená. Zakolikovat, nebo to tam musí udělat nějaký pojímat, aby to bylo dílku, aby to tam... To by se teď taky za 4 gramy.